dostala jsem se k tomu přes, dá se říct, přes Facebook, kdy moje kamarádka mi poslala inzerát. Testovalo se několik psů, no několik, 3-4. Mezi většinou to byli maliňáci plus holandský ovčák. A aniž bych chtěla někdy dát někam kamu, tak vyhrála moje kama. No a nakonec jsem ta odletěla s kamičkou. A nechala jsem jí tady a jsem ráda, že je tady, protože je něco, co jí strašně baví. Ještě si to pamatuješ, draku, kamičko. Tady to jsou konečtí psovodi, tady to je Bon a Samba. Bon patří k žandarmerii a Samba je z organizace PAL, jejich vyloženě zaměstnanec. Ten má na starosti taky psy, ten se stará jenom o ty psy. Takže ty chodí uklízet, cvičí s nima, dělají s nima tréninky. Kamino. Kamu jsem přivezla pro Bona, protože si myslím, že to je jeden z nejlepších psovodů tady v Kongu. Takže Kama patří přímo jako jemu. A on s ní dělá, on s ní pracuje, on s ní trénuje, všechno. Ah, Kamina. J'aime Kama. J'aime Kama parce que il est vraiment dynamique et elle n'est pas aussi très, elle n'est pas aussi trop fort. Donc tu peux l'envoyer partout, elle va passer. Donc malgré qu'il y a le danger, lui, elle ne voit pas ça. Lui, c'est son jouet, ce n'est. Voilà pourquoi je l'aime. Bon, dans ma vie, ce que je rêvais, c'est juste travailler avec les animaux. Et j'ai pu avoir cette chance aussi de travailler aussi avec les chiens et les animaux aussi. De mon côté, je suis désolé. Pour moi, je fais ça jusqu'à le jour que mon temps va arriver pour quitter la terre. Mais tant que je suis en vie, c'est mon travail que j'ai choisi et c'est le travail que j'aime. Comme ça, je peux pas. Maintenant, là, je peux pas vivre sans chien. Auparavant, je n'aimais pas le chien, mais maintenant, là, je peux pas. Donc, c'est quelque chose qui est venu s'ajouter dans ma vie. Co mi ta hrozně vadilo, tak to byl ten mrtvej slon, co jsme viděli naposledy. Sice už jen kostru a nějaký kousky, ale jako to mi vadilo asi z toho nejvíc. A ještě když člověk ví, že to vraždějí ani ne kvůli masu, ale kvůli blbým klům. Teda jako. Je krásný dělat sport se psem. Sportovní kinologie, obedience, prostě úžasný, být mistrem světa, to je sen každého pejskaře. Ale prostě tam to dál nejde. Tady to je smysluplná práce, zatím něco je. A pokud člověk může tímhle tím způsobem pomoct té africké přírodě nebo jakýkoliv přírodě, tak jedině dobře.